łatwy. Na me ríky zapomněl, cestu svou mi otevřel. Přátelé z Koreje, ale nedomluvíme se s nima, neumí anglicky. Takže hovoříme s lidma anglicky, česky, slovensky. Když je tady Manuel, tak bulharsky. Když je tady Elena, tak rumunsky i ukrajinsky. A když je tady Arpád, tak zase maďarsky. Takže my bychom tady potřebovali Sangiho, nebo Daniela, nebo Samuela, aby se s nima domluvili korejsky.